So my name's Kevin Hawkins. I work at the International School of Prague. I've been in Prague for 9 years, and I'm the middle school principal, children age from 11 to 14 years. Takže jméno je Kevin Hawkins, pracuji na mezinárodní škole v Praze. Vlastně jsem takže se zabývá dětmi od 11 do 14 let. I learned meditation when I was about 20 years old. Naučil jsem se meditovat asi když mi bylo 20. And in my life I've used it sporadically from time to time. Ve svém životě jsem toto použil sporadicky, čas od času. But then about 7 years ago I had a lot of problems in my life, big life problems that happen to most people. A asi před 7 lety jsem měl nějaké životní problémy, které se tak stávají občas lidem. And I found I wanted to I rediscovered some of the things I'd learned when I was younger to help me deal with a difficult time. A tehdy jsem znovu objevil ty věci, které jsem se naučil, když jsem byl mladý, které mi pomohly vlastně překonat tento těžký čas. And so I came across methods of using mindfulness in different ways. Takže jsem vlastně se setkal s metodami používání všímavosti různými způsoby. And I found it so helpful for myself that after a while I began to think we should be doing this with children. Protože jsem se to shledal velmi užitečné pro sebe, tak jsem si řekl, že toto musíme zkusit i při práci s dětmi. So I looked around to see what was possible, what was available, who was teaching this in schools. Takže jsem se díval, snažil jsem se hledat, kdo se tímto zabývá, kdo toto třeba vyučuje ve školách. Co je k dispozici? And I found, of course, in California, there is a lot. There's always a lot of good new things in California. Takže jsem našel samozřejmě něco v Kalifornii, kde víme, že je hodně dobrých nových věcí. And just beginning in England, there was some young teachers teaching in private schools meditation classes for teenagers. Už začínalo i v Anglii, v některých soukromých školách učitelé vyučovali všímavost teenagers. And so I started to experiment with some courses that were being trialed in England by these men, teachers. Takže jsem začal experimentovat s nějakými kurzy, které tito učitelé už teda v Anglii prováděli. And then I found that some children really liked this. It seemed to be a very good course for teenage children. A zjistil jsem, že tyto mladí lidé je to velice baví, jakože to jsou velmi vhodné kurzy pro tyto teenagery. And now, as Hansa said, we are teaching it to many students and also to teachers and to parents of the children also. Takže jak už Honza řekl, my teďka se zabýváme tím, že toto vyučujeme jak mnoho studentů, tak i ty učitele, tak i už rodiče těch studentů. Mm-hmm. So the question for me is really, why is this suddenly of interest to people now? A kladu si otázku, proč toto je vlastně právě teď pro lidi zajímavé, nebo se stává zajímavým. And we all know there's a lot of stress in the world. Víme všichni, že ve světě je mnoho stresu.
And we know that some stress is good for you. A víme také, že některý stres, no některé druhy stresu jsou pro nás dobré. And we know that too much stress is very bad for you. A také víme, že příliš mnoho stresu je není prospěšný pro nás. And we know that the planet is stressed too. Také víme, že celá planeta je ve stresu. We know that we are in debt to the planet. A víme, že vlastně také to planetě mnoho dlužíme. We know that many countries are in debt to other countries. Víme, že mnoho zemí dluží zase jiným zemím. And we know that the idea of just building government on economic growth is not enough. Také víme, že pouhé budování vlády nebo věcí veřejných na základě ekonomického růstu prostě nestačí. So we need to have a different mindset, different Takže k tomuto je nutné, abychom měli vlastně jiný pohled nebo jiné nastavení mysli. Yeah, a different attitude. Nebo postoj. To deal with the world as it's become today. Vlastně proto, abychom k tomu, abychom se nějak vypořádali s tím světem takovým, jaký právě dnes je. And it's not just a bunch of old hippies who are thinking this way. A není to nebo tímto se nezabývá nebo takto nepřemýšlí pouze nějaká hrstka starých hippíků. Also many some governments are even questioning whether their role is economic growth or something more. A dokonce i některé vlády už se zabývají tou otázkou, jestli jejich role je ten ekonomický růst, anebo možná i něco víc. There's a lot of interest in well-being, in wellness. Je velký zájem o vlastně péči nebo zdraví, asi ve smyslu zdraví té společnosti také. And even in things like the Harvard Business Review, an economic paper, very famous one. Dokonce i ten takový známý ekonomický titul jako Harvard Business Review. In January, the whole magazine was all about the economics of happiness. V lednu vlastně celé číslo bylo o ekonomice štěstí. There is a lot of serious economics looking at how do you measure health, well-being and happiness. Economists. A lot of economists are looking. Existuje hodně ekonomů, kteří se už zabývají tím, jak vlastně třeba změřit toto štěstí nebo ten pocit vlastně blahobytu. And so in this framework of changing ideas. A v tomto rozsahu v tomto rámci vlastně výměny těch myšlenek. Perhaps maybe the role of schools is changing also. Změny toho myšlení vlastně se možná i mění role samotné školy. So schools, some schools are becoming interested not just in academics. Takže některé školy se nezajímají pouze čistě o akademické záležitosti, but also in social skills. Ale také o sociální dovednosti. In positive mental health. A
pozitivní duševní zdraví. In emotional intelligence. A emocionální inteligenci. And for me, mindfulness can be a key skill, special skill to help students, people learn these things: emotional intelligence, social skills, mental health. A pro mě je všímavost takovým klíčovým faktorem nebo klíčovou dovedností pro to, aby ti lidé se vlastně mohli naučit tyto další dovednosti, to duševní zdraví, sociální dovednosti a další. And I don't know how much people know the term mindfulness as it's used. I'm going to start from zero, maybe. Okay. Nevím teda, nakolik vy zde všichni jste obeznámeni s tím významem toho slova všímavost, jak my to překládáme. Takže asi začnu úplně od začátku. So apologies if you've been being mindful for the last 20 years. Takže se omlouvám, pokud někdo tady už je 20 let všímavý. But this moment counts too. Ale tato chvíle se také počítá. So for me, the definition we use with children is this, that mindfulness is bringing attention to the present moment. Ta definice, kterou používáme pro děti, je tato. Všímavost je přivedení pozornosti do současné chvíle. With kindness and curiosity. S laskavostí a zvědavostí. And this is a skill that can be trained in children. A tato dovednost, tuto dovednost je možno v dětech trénovat. And it gives some rozvíjet. Gives some emphasis to a child's inner experience. But this is important too. A dát jakýsi důraz na tu vnitřní zkušenost, vnitřní prožívání toho dítěte, to je také důležité. It can help them to regulate their emotions. Může jim to pomoct zvládat nebo ovládat emoce. And especially it helps them to learn to pay attention. A obzvlášť jim to pomáhá k tomu, aby dávali pozor. So, I'm going to just pause. If there's any questions at this point, then I was going to give some short background to the history of mindfulness, if people want that bit. I don't know how much they know. So if there are questions now, I could ask at this moment. Yeah. But then I'm going to, if they were interested, I will just talk a little bit about the history of mindfulness in mental health, then in education. Takže teďka máte prostor na dotazy, pokud k tomu teďka chcete něco zeptat. A potom by Kevin vlastně řekl pár slov ještě o historii té všímavosti v oblasti zdravotnictví nebo zdravotnictví a vzdělávání. Nebo psychického zdraví také. And then I would like to give some experience of how the children learn. Potom bych se s vámi rád podělil o nějaké zkušenosti, jakým způsobem se vlastně toto učí děti. So history and then experience, but any questions now? Takže potom přijde teda ta historie a ta zkušenost a teď je prostor na vaše dotazy. Něco k těm aspektům té zvědavosti a laskavosti, jako u té všímavosti, jo, že vypích tyhle dva atributy, jako by ty všímavosti, tak to je, jestli může víc k tomu říct. If you can expand more on the two attributes of mindfulness, which is the kindness and curiosity. Yeah. So we teach children to learn to pay attention. My učíme ty děti, aby se naučili dávat pozor. Maybe I can give an example. Takže dám příklad. If you imagine when you pay attention, you are holding a balloon, like a party balloon, a helium balloon. Takže si představte, že dáváte pozor při tom, když držíte vlastně
balonek naplněný nějakým lehkým plynem. And when you pay attention, you are paying attention not too tight, but not too loose. A dáváte pozor právě tak, abyste ten balonek nedrželi moc silně, moc křečovitě, ale ani moc slabě, aby neuletěl. And then the children, when we hold the balloon, when we try to follow our breathing. A když teda držíme s těmi dětmi ten balónek a snažíme se sledovat dech u toho, we find that before we know it, the balloon is going away. The mind is moving away. Vidíme, že vlastně ten balónek nebo ta mysl potažmo teda se začne pohybovat směrem pryč třeba. And in this moment, when you realize that you lost attention, v této chvíli, když si uvědomíte, že jste tu pozornost ztratili, then the training is to bring your attention back. Vlastně to cvičení je o tom, že se ta pozornost prostě přivede zpátky. But you need two things. You need to be curious, to be interested, because the mind wants to go somewhere else. Ale k tomu jsou potřeba ty dvě věci. Musíte mít ten zájem, musíte mít tu zvědavost, protože ta mysl vlastně chce odběhnout někam pryč. Jinam. And also you don't want to go stupid. Oh, I'm stupid. I got it wrong. I'm wrong. You just want to do. A potom se nechcete jako vlastně vyčítat něco, jako že jsem to nezvládl, že jsem hlupák, nebo že prostě mi to nevyšlo. So we are doing two things. We are training the children to increase their attention. Takže děláme dvě věci. Cvičíme ty děti, učíme ty děti, jak zvýšit svou jejich pozornost. Through being interested and curious. Právě pomocí toho, že jsou zaujatí a mají o to zájem. But also to be kind to themselves when things go wrong. Ale také tak, že jsou k sobě laskaví, i když se ty věci nedaří. So the whole program is about learning self-compassion. Takže ten celý program je o tom, že se učí vlastně soucitu sami k sobě. Okay. Oběžit pozornosti, jak používá často vlastně pozornost versus všímavost, jestli to rozlišení nějak, jestli to rozlišuje? And just, you know, is there any difference, you know, in your understanding between the attention and mindfulness? Like, is it important? Between the attention and mindfulness? For us, attention is one aspect of mindfulness. It's an important. It's the key to remembering to be awake. Yeah. Pro nás je ta pozornost jedním z důležitých aspektů všímavosti. Je to ten klíč k tomu vlastně si pamatovat to, že vlastně musí dát pozor a to se zpátky. Yeah. So I'm trying to explain it in the language we would use with the children. Snažím se to i tady vysvětlovat tím jazykem, ale podobným jazykem, jaký mluvíme s těmi dětmi. Okay. I'm sure many people know that mindfulness came from Buddhism to Western medicine through a man called Jon Kabat-Zinn. Asi tady spousta lidí ví, že vlastně všímavost přišla původně z buddhismu do západní medicíny přes člověka, který se jmenuje Jon Kabat-Zinn. Because he realized from meditation that what he was learning could be applied for people suffering from severe pain. Který se uvědomil vlastně při tom, když meditoval, že to, co se při té meditaci naučil, může být využito třeba u lidí, kteří trpí silnou nesnesitelnou bolestí. And he persuaded the doctors at a hospital in Massachusetts. A on přesvědčil vlastně lékaře v jedné nemocnici v Massachusetts.
to send to him all the patients who the doctors could not help. Aby mu posílali všechny své pacienty, kterým oni už nemohou pomoci. Nějak. And he taught them, he created an 8-week course of yoga and meditation. A tak vytvořil takový 8-týdenní kurz jógy a meditace. And he he brought the 8-week course, and then he found that many people after 8 weeks had a significant change in their relationship with pain. A zjistil, že po tomto 8-týdenním kurzu ti lidé mívají velmi významný posun ve svém vztahu k té bolesti. This course is based directly on Buddhist understanding of the human condition. Tento kurz je založený vlastně přímo na tom buddhistickém pojetí vlastně té lidské, lidské existence. But it's taught in a very secular way. Ale je podáván velmi světským, sekulárním způsobem. And in the last 25 years this approach has been used in different ways. A posledních 25 let je tento přístup používán v různými způsoby. So now it's used for pain. Takže v dnešní době se používá na bolest, for stress, for anxiety, úzkost, depression, depresi, people with cancer, pro lidi s rakovinou, for old people, pro staré, and for children, seniory a pro děti. And there are many research results showing the benefits of this program. A existuje mnoho výsledků výzkumu, které dokládají vlastně úspěchy tohoto přístupu nebo programu. In England there's a course called MBCT. V Anglii existuje kurz, který se jmenuje MBCT, MBCT. Mindfulness-based cognitive therapy. Takže to kognitivní terapie založená na všímavosti. And it's used to help people who have recurring, repeating depression. A je vlastně vytvořený pro lidi, kteří mají problém s opakovanými depresemi. And the research shows that if you do this 8-week course, you have 50% less likelihood of a recurring depression. A výzkum ukázal, že po absolvování tohoto kurzu máte 50% větší naději, že se vám ta deprese nevrátí. And it's even more effective than antidepressant medication. A je to i účinnější dokonce než antidepresiva. And this research has been repeated in many countries in different ways. A tento výzkum byl opakován v mnoha zemích různými způsoby. So now in England on the National Health. Takže v dnešní době v Anglii vlastně ve zdravotnictví the recommended treatment by the government for depression is mindfulness training. Tím doporučeným způsobem léčby pro depresi vládou je trénink cvik všímavosti. Everybody's being trained to teach mindfulness and mental health. Takže v tom lidském zdravotnictví jsou vlastně všichni dnes trénováni, školeni v tom, aby dokázali vlastně učit všímavost. And if you look at a research paper, the numbers of research papers in mindfulness that are being carried out in the last 25 years, the graph goes like this. Until 3 years ago, and it goes like this. Když se podíváte na počet těch
těch výzkumů, těch různých studií, které byly o všímavosti v tomto ohledu provedeny v posledních 25 letech, tak ten graf vypadá přesně tak, jak Kevin ukázal. Vlastně ta křivka jde pořád vlastně ploše, až nakonec vlastně poslední 3 roky dělá takovou kostrmou strmý skok nahoru. In addition, because of neuroscience and brain scans. A k tomu ještě vlastně v oblasti neurovědy a zobrazovacích metod mozku. We can see that the benefits people are reporting can be seen in the brain changes. Takže tyto vlastně postupy dokazují také to, co vlastně lidé sami tvrdí, tak vlastně tyto postupy umožní vlastně toto prokázat. And you can see the changes even after 8-week course, average 27 minutes a day practice. Takže vidíte to i vlastně při průměrném 8-týdenním kurzu, nebo při tom běžném 8-týdenním kurzu, kdy ta praxe trvá asi 27 minut průměrně denně. We can see changes in the brain, not just in connections. Lze sledovat změny v mozku, a to nejenom v těch nervových spojeních. But even in the structure, the gray matter of the brain. Dokonce i ve struktuře šedé hmoty mozkové. And it's in those areas that connect with. A jedná se o ty oblasti, které jsou spojeny. Emotional regulation. S ovládáním emocí. And stress. A stresu. So the combination of the research and the brain technology. Takže ta kombinace těch výzkumů a těch technologií ohledně výzkumu mozku means there's been a lot of excitement and interest in mental health in mindfulness. Způsobila, že v té oblasti zdravotnictví zabývající se duševním zdravím vlastně vznikla takové nadšení ze všímavosti z těchto metod. And now that excitement is beginning to come a little bit into education. A právě nyní toto nadšení začíná přicházet tak nějak pozvolna do vzdělávání. There's congressmen in the USA and members of parliament in England who are training in mindfulness. Who are being trained. Takže jsou ve Spojených státech třeba kongresmeni nebo britští členové parlamentu, kteří mají výcvik všímavosti. And the interest is growing quite fast. Tak ten zájem stoupá celkem rapidně. So for us, for the people I work with, the curriculum, DOT, it's called DOT B curriculum. Náš program, to curriculum se nazývá DOT B, teda česky se to píše, nebo píše se jako tečka a malé B. And we see 3 different areas of training. A máme tam 3 oblasti výcviku. The first is for teachers to be trained in taking care of themselves through being mindful for themselves, living mindfully. První oblastí je výcvik učitelů v tom, aby vlastně ve všímavosti, v tom, aby si mohli sami všímavostí pomoci. And the second is to bring that mindfulness into their teaching. Aby žili všímavě a druhá oblast je, aby vlastně je to, že
tato všímavost je aplikována při výuce. And the third is to actually teach children mindfulness. A ta třetí oblast je vlastní výuka dětí všímavosti. So there's being mindful. Takže je tam to být všímavý. There's teaching mindfully. Pak je tam učit všímavě. And there's teaching mindfulness. A to třetí je vyučovat všímavost. And maybe we can just do a short part of a lesson that we would do with children, if people are interested. Takže pokud vás to zajímá, můžeme tady předvést nějakou část hodiny, kterou vlastně s dětmi máme. Yeah, you want to try? Lekce. Yeah, okay. So we explain to children that we normally people spend a lot of time thinking and a little time sensing their bodies. Vysvětlujeme dětem, že normálně lidé tráví hodně času myšlením a velmi málo času pociťováním těch počítků v těle. And in mindfulness we learn to put more attention into our body so we have more balance between sensing and thinking. Takže při té všímavosti se snažíme věnovat pozornost tělu, abychom měli lepší rovnováhu mezi tím pociťováním a myšlením. And also we expect children to pay attention in school. A také předpokládáme, že ty děti budou ve škole dávat pozor. Does that make sense, that to pay attention, to give attention to the teacher, in that phrase? Yeah. But usually we don't show them how to pay attention, how to learn it. Takže to předpokládáme, ale neukazujeme jim, jak mají dávat pozor. So in the very first lesson, we teach you how to pay attention. Takže v té úplně první hodině ty děti učíme, jak dávat pozor. But in fact, we really want to play with attention, rather in a light way, it's not paying attention, it's playing with attention. Ale spíš si chceme s tou pozorností hrát, je to v takovém jako lehkém stylu, není to vlastně dávání pozornosti tak jako tvrdě, ale je to spíš to hraní si s pozorností. Mm-hmm. So, let's see. The question of the first class is, can we learn to pay attention? Otázkou v té první lekci je, můžeme se naučit dávat pozor? And can you turn the light off for a moment? Is that okay? Okay. So, if we imagine that this is my attention, it's okay. Yeah, good. So this is my attention. Toto je moje pozornost, to si představte. And as a human being, I have a wonderful capacity. A jako lidská bytost mám úžasnou schopnost. I can choose to move my attention. Mohu si vybrat tu svoji pozornost, nebo mohu si zvolit přesunout nějak tu svoji pozornost. So I can point my attention anywhere in the room that I want to point it. I can look at the window. Že mohu tuto pozornost přesunovat kamkoliv po místnosti, můžu se podívat na okno, the television, na televizi, the plant, na kytku, the Buddha, na Budhu. And I can choose to pay even closer attention. Maybe I want to focus even more on some detail. A mohu se jako tu pozornost více zaměřit, mohu ji zúžit a mohu se podívat na nějaký detail. So in this Buddha here, I'm looking at the flower. Takže na tom Budhovi teď se dívám na tu květinu. And I'm looking at the color red and yellow green. A dívám se na barvy žlutá, červená, zelená. And I'm looking at how this has been put together. Somebody made this. Dívám se na to, jak to někdo dal dohromady, jak to někdo vyrobil. And I can expand my attention to look at the whole Buddha with the flowers.
mohl se zase tu pozornost rozšířit, podívat se na celého Buddhu s těmi květinami. And I can move my attention to the light chandelier. Můžu přesunout pozornost na lustre. So I have the ability to move my attention. Mám schopnost přesouvat pozornost. But sometimes it doesn't go where I want it to go. Ale někdy se stane, že tam, ona nejde tam, kam já chci. I could be looking at the lights. Mohu se dělat na to světlo. And then I realize that there's something going on in my stomach. Pak se uvědomím, že se něco děje v břiše. Actually, I'm quite hungry. Vlastně jsem docela hladový. And I'm beginning to wonder what's going to be for lunch. A začnu se ptát, co bude asi tak k večeři, k obědu. And then I notice a noise outside the window. Tak uvědomím. Thank you. Nějaký ruch venku. And I'm listening to the sounds that are coming. Poslouchám ty zvuky, které tam přicházejí. And I'm thinking about the cars. Přemýšlím o těch autech. And maybe a taxi is going to take me home. A možná, že mě poveze domů nějaký taxi. So I can have my supper. Abych si mohl dát večeři. And I keep finding my attention is always going to my stomach. A taky si uvědomuji, že ta pozornost se zase vrací pořád k tomu žaludku. Even when I want to pay attention to the teacher. I když si přeju, i když bych chtěl dávat pozor na to, co pozor na učitele. And sometimes it jumps very quickly from one thing to another. Někdy to přeskakuje z věcí velmi rychle na jiné věci. And sometimes it just goes off. Někdy se to úplně vypne. Okay, thank you. So, we put light up. So that's the we have the ability to move our attention. So now we're going to try this together. You're going to move your attention. I'm going to guide you where to put your attention. And we're just going to play. It's just a light touch. It's kind of like a game. So just relax. We're not going to some other world. We're going to be here, going nowhere else. Máme tu schopnost přesouvat pozornost. Já vás teďka povedu s tím přesouváním pozornosti. Uvolněte se, není to nic těžkého, prostě se budeme hrát. But just for a moment, let your attention go down into your feet. Takže na chvilku zkuste přesunout pozornost do chodidel. So wherever your feet are, take your attention there and see what you find. Takže kdykoliv jsou ta chodidla, zkuste přesunout do nich tu pozornost. And perhaps you might notice the feeling of your socks. Možná cítíte pocit z ponožek. And perhaps even the feeling that your socks are a little bit tight around your feet. Možná jsou ty ponožky třeba těsné okolo těch chodidel. And just seeing if you can notice what's underneath your feet through your socks, what kind of floor or surface is there. Zkuste třeba pocítit to, co je pod těmi chodidly, skrze ty ponožky, jaký povrch tam je, jaká je tam třeba podlaha. And jak then vypadá. Just feeling your feet from the inside. Zkuste pocítit ta chodidla jakoby zevnitř. Not the idea of your feet, but the feeling of your feet. Ne tu myšlenku na vaše chodidla, myšlenku chodidel, ale to cítění, ten what do you notice? Whatever you notice is what do you notice when you put your attention there? Cokoliv tam zakoušíte, cokoliv tam prožíváte, co tam zaznamenáváte. Is there any tingling or fizzing or throbbing or pulsing? Tam nějaké brnění nebo stahování nebo pulzace, vibrace. Do they feel warm or cold? Jsou tam cítíte chlad nebo teplo naopak? Heavy or light? Tíhu nebo lehkost? That's you. Now let's jump your attention to your hands. Put your attention to both of your hands.
teď přesunte pozornost do rukou. Okay, and if your eyes are closed, just open your eyes. Pokud máte zavřené oči, otevřete oči. And put your hands up like this. A dejte ruce nahoru, takto. And when I count to three, we're just going to clap three times. So I'm going to go one, two, three, and you're going to go one, two, three. Počítám, budu počítat tři, jako raz, dva, tři a třikrát tleskneme. One, two, three. Put your hands up, close your eyes. Zavřete oči, nechte ruce nahoře. And just feel your hands. What do you feel? Co cítíte v těch rukou? There's no right answer. Není žádná správná odpověď. Maybe you feel numbness, nothing. Možná cítíte nic, jen hlupost. It's okay, just notice that. To je v pořádku, prostě si toho všimněte. Put your left hand on your knee. Položte levou ruku na koleno. And just focus on your right hand now. A soustřeďte se jenom na tu pravou ruku. So shine that spotlight of attention onto your right hand. Takže ten reflektor pozornosti zaměřte na tu pravou ruku. And just noticing how does your hand feel from the inside. A všimněte si, jak ta ruka se, jak pocitíte tu ruku zevnitř. How do you know you've got a hand? Jak víte, že máte tu ruku? What shape is it? Jaký má tvar? So just put your right hand down. Dejte dolů i tu pravou. And shine the torch of attention on the small of your back. Teďka vlastně přesunte tu baterku pozornosti na dolní část zad. How easy or difficult is it for you to find the feeling of the small of your back now? Jak je těžké si uvědomovat a pocitovat ty pocity v této oblasti? Jedelní páteře. And now noticing any movement in your belly from the muscles moving with the breathing. Teď si uvědomujete vlastně svaly v břiše, které se pohybují, jak dýcháte. And now moving the attention to your nose. Do you notice any movement of air in your nostrils? Přesuňte pozornost do nosu, zaznamenáváte nějaký pohyb vzduchu v tom nose? Now just expand the torchlight to take in your whole of your body sitting here. A teď vlastně ten paprsek roztáhněte na celé tělo, které tu sedí. And if your eyes were closed, just opening your eyes gently. Pokud jste měli zavřené oči, tak jemně otevřete. And just noticing yourself, how you feel. A všimněte si, jak se cítíte. Noticing the room. Celou tuto místnost. Můžete pozorovat. And just can you just somebody say how was that for them? Just doing that. How did that feel? What did you notice? Můžete říct, jaké to bylo, jak jste se cítili, co jste si všimli, co jste zaznamenali? Could you move your attention around from place to place? Mohli jste byli schopni tu pozornost přesunovat z místa na místo? Was it easier to go to some places than other places? Bylo jednodušší třeba jít na některé místo než na jiné. Did you have any particular difficulties? Jste nějaké obtíže zvláštní někde? Zvláštní obtíže ne, ale bylo to jednodušší na těch rukou třeba než na ty záda. Easier with the hands than with the back. And what did you feel in your hands? Co jste cítil v rukou?
po tom tlesknutí tam bylo cítit nějaká energie v těch rukou, která tam zůstala po tom tlesknutí. After the clap, there was some kind of energy feeling within the hands that stayed. What was that energy feeling like? What was it? What could you describe the energy? Neumím to popsat. Would it be like a one straight feeling, fizzing, or tingling, or throbbing? No, to jako jednolité, nebo spíš jako, jako brnění, jako bez, se to měnilo nějak, nebo se to nějak spulzovalo? No, a spíš takové jako trošku brnění. Tam. Tingling. Okay, tingling. The tingling is a word children use a lot. Tingling, fizzing in English. I don't know how to say that. But like water in the fizzy water. The bubbles. The feel is fizzing, or tingling, throbs. Did anybody brnění často popisují děti nebo nějaký ten pocit jako to to rychle mění jako by bublinky ve vodě. Did anybody find it difficult to really feel part of a body somehow? Někdo měl nějaký problém s tím cítit nějakou část těla. And you don't have to say with the children, if there was something, I would encourage them to say that. Nemusíte se hlásit, ale ty děti my opravdu k tomu nabádáme, aby o tom mluvili. I was in the standing position when I should put my left hand on my left knee, and I felt like that my concentration goes rather to the knee than okay. Because it was hard to do it, and maybe right. The way is going to like. Yeah. So you were trying to put your attention here. Yeah. But because of your position, there was some pressure here that you were noticing. Your attention was being taken here also. So you want to go here, but it was being taken here. Well, stojící, vlastně ve stoje, kdy se vlastně snažíme nějak jako cítit třeba něco někde v těle, ale vlastně tím, že stojíme, tak naše pozornost vlastně je strhávána třeba do nohou nebo do toho, jak stojíme. So then, this is the second part of the lesson that we're going to go to now, thank you. Takže to bude druhá část hodiny lekce, kterou děláme. I'm going to guide you again. Zase vás povedu. And I'm going to take you to some place to observe. Povedu vás na nějaké místo, které budete pozorovat. And I'm going to then stop talking for 2 minutes. A pak přestanu mluvit asi na 2 minuty. And your challenge. Vaší výzvou bude is to keep your attention on this one place for 2 minutes. Udržet pozornost na tomto konkrétním místě. Just 2 minutes. Po tyto prostě pouhé 2 minuty. I will say after 1 minute, I will say 1 minute. Po minutě řeknu minuta. Okay. And that's it. So you have a choice of 3 places. Můžete si vybrat ze 3 míst. And it's noticing your breathing in your belly. První je všímat si dechu v oblasti břicha. Or in your chest. Nebo v oblasti hrudníku. Or in your nose. A nebo v oblasti nosu. So we want to keep our attention on that object of breathing. Takže chceme držet naši pozornost na tomto předmětu dechu. So I'm going to guide you first, and then I'll tell you when the 2 minutes starts. Takže já se vás povedu a pak vám řeknu, kdy začnou ty 2 minuty. Okay. So just be relaxed. Takže se prostě uvolněte. But also alert, awake. Ale buďte zároveň bdělí, vlastně vzhůru. And again, just take your attention down to your feet or wherever your body is contacting the floor or chair. Notice that place of contact. Just go there. Just shine your attention on that contact.
Zkuste přesunout pozornost na, to, na ten bod kontaktu, doteku vašeho těla s podložkou. Zkuste tam tu pozornost teď udržet. Just see how that's feeling now. Podívejte se na to, jaký je to pocit. And now just gathering your attention and taking it to your knees. Teď přeneste pozornost do kolenou. To both of your legs. Do obou nohou. And to the whole of the lower part of your body. A celé spodní části těla. And now again to the abdomen, to the lower belly where it's and see if you can notice any movement there from breathing. Teď se přesuňte do oblasti břicha a zkuste se uvědomit, jestli zaznamenáte nějaký pohyb v této oblasti. If you want to, you can put your hands on your abdomen for a few breaths. Pokud chcete, můžete si na břicho položit ruce na pár dechů. But just noticing whatever is moving in that area. Prostě si jenom uvědomte, cokoliv se v této oblasti hýbe. And now moving the spotlight of attention to your chest area. Nyní ten reflektor pozornosti přesuňte do oblasti hrudníku. And just noticing again any movement from the inhaling and the exhaling. Si uvědomujte ty pocity, jakékoliv máte při nádechu a výdechu. Noticing the difference between the inhale and the exhale. To se všimnost rozdílu mezi nádechem a výdechem. And just trying to stay with one breath all the way in and all the way out. A zkuste zůstat s tím jedním dechem celou dobu, celý nádech, celý výdech. And now taking your attention to your nose. Přesuňte pozornost k nosu. And just seeing if you can feel the air coming in and out of your nostrils. A zkuste si uvědomit, jestli cítíte vzduch, který prochází s nosními dírkami. Not trying to change anything. Nesnažte se nic změnit. Just noticing the breath as it comes and goes. Prostě jenom zaznamenejte ten dech, jak chází a vychází. And now just choosing one of those three places that's best for you. A teď si vyberte jedno z těch třech míst, které vám nejvíce vyhovuje. And then don't change your mind, just staying with that same place. A už to neměňte, prostě na tomto místě zůstaňte. And staying with it for 2 minutes. A zůstaňte u něj 2 minuty. Starting from now. Od teď. One minute.
And that's 2 minutes. So just, if your eyes were closed, just open your eyes. And just again, taking in the feeling of your whole body. Takže otevřete oči, pustíme zavřené minuty. Taking in the room. Vědomte si sebe, okolí a místnost. And just now, thinking for yourself, how was that for me? A řekni, opět se vám otázku, jaké to bylo? Co jste pocitovali? Short. Okay. What do you think John sometimes say? What do you think the children sometimes say? Too long. Yeah, so some children like 1 minute suddenly becomes this big. We didn't know a minute could be this big. We thought a minute was this big. And could you keep your attention in that same place for the 2 minutes? No. Some of you have difficulty. Some of you practice meditation found it difficult. Yes? Maybe. Some people have already practiced meditation and still found it difficult. So what happens when you try to keep your mind focused in one place? Co se stane, když se snažíte mít tu mysl zaměřenou na to jedno místo? My mind is, at first it's with the sensing, and then it tries kind of to make a picture out of it, and then at the end, like, at the beginning it's kind of, the image is connected, but after a while it's just an image just for itself, and it wanders away, and I'm just, what is that? And then I'll go back again. So perhaps the mind is a little bit bored and it's finding something more interesting to do than watch the breathing. Yeah, it kind of still, it pretends that it's with the breathing, but it isn't. So you don't even, it's like a dream, you don't even notice, you think your attention is here with the balloon. And it's not like you're going, oh look, my attention is wandering. No, it's like, I've got my attention is here. And then suddenly I'm over here. Yeah. And then I realize. Yeah. Okay. And this is what minds do. Yeah. Takže. Myslím, že to Kevin ukázal asi dobře, co se tam dělo. So, our job, our practice, how we're going to learn is to keep pulling it back. This is the practice. This is what I notice. Naším úkolem, naší praxí je vlastně bringing it back. Všimnout si toho a přivést zpátky. So in lesson one with the children, 40 minutes. V té první lekci s dětmi, v těch 40 minutách. We learned 3 things. Se učíme 3 věci. One is that I can move my attention where I want it to go. To první je to, že mohu svou pozornost přesouvat. Now this is an amazing thing to be able to do, actually. Což je v skutku úžasná věc, tato schopnost. And two, that sometimes when I try to keep it in one place, my mind wants to do something else. To druhou věcí je to, že vlastně, když si chci držet tu pozornost na některém místě, tak ona stejně si chce dělat, nebo ta mysl si chce dělat, co chce, co někam jinam. So attention can be moved. Takže pozornost lze posouvat. Minds wander. Mysl se toulá. And the third thing is that I can learn ways to keep my attention focused. A ta třetí věc je to, že se mohu naučit způsoby, jakým udržet tu pozornost na místě, soustředěno. Or at least to notice the wandering more clearly. A nebo aspoň si všimnout to, že se tam mysl toulá. So that's lesson one. We have 8 more lessons. Toto je první lekce, pak následuje dalších 8. The homework would be to practice, there's a special homework to practice playing with your attention. Tím úkolem této lekce je vlastně hrát si s přesouváním pozornosti. And in the next classes, a v dalších hodinách, we learn different things. Se učíme různé věci. We repeat practice.
opakujeme tu praxi. But we have a lot of variety. Máme tomu různé odměny. And we use interesting movies or pictures or animation. A používáme různé obrazy, filmy nebo animace. To make the classes memorable for the children. Aby to bylo pro ty děti lépe zapamatovatelné. And by the time we get to lesson 8. A když se dostaneme k té 8. hodině. We are learning to turn our attention towards difficult things. Nebo jak postupujeme k té poslední hodině, tak se učíme zaměřovat tu pozornost na obtížné věci. Difficult emotions. Například obtížné emoce. And maybe like stress. Například jako stres. And really, that's it. That's the end of the course. A potom to je. To je konec celého kurzu. So I'm going to stop. And I don't know if we have time, if we're finished, fine, I can stay and answer questions individually, or if you want to ask a few questions, we can do that too. Takže teďka už budu končit, pokud máte nějaké otázky, můžete se ptát buď teď, anebo i potom za mnou můžete přijít. You just mentioned about putting attention at the stress, this mindfulness, and I would like to ask right about this, how to pay attention at the stress, so it would be curing, so it would be helping okay. for people to overcome this sure. This reaction, if you yeah, sure. This is Tak já jsem se zeptala, jak všímat si ten stres, tak aby to pomohlo to léčit, to vyléčit ten stres. Okay, so how do we, for the children, but when the children learn these things, is the... For children, can you say for adults? Oh, for adults, yeah. We can do it for adults. But I can show you... Maybe something common. Yeah, okay, we can do it. I don't think it's a big difference. But it's not big, for the children, they use it usually for things like examination. Stres. Ty děti to třeba používají u zkoušek, na stres u zkoušek. Or for performance in a sport, stress, sports. Nebo na výkonnost při sportu, při stresu u sportu. Or maybe playing music and singing. Nebo hraní hudby a zpěvu. So one simple thing that we teach. Takže například taková jednoduchá věc, kterou učíme. So they can remember it. Aby se to zapamatovali. It's called 7-11 breathing. Je to dech 7-11. So we'll do it together. Okay, so what you're going to do is you're going to breathe in and count to 7. Takže to se dělá tak, že při nádechu počítáme do 7. And you're going to breathe out and count to 11. A při výdechu počítáme do 11. But let the breath be relaxed. No, ten dech má být uvolněný. Make the counting fit the breath. A takže vlastně přizpůsobujeme to počítání tomu dechu. So you can go like this. It's okay. I can go 1 2 3 4 5 6 7. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. It's okay. No, takže můžeme zrychlovat při tom počítání. So 1 2 3 4 5 6 7. So we just do that. You don't have to move your hands. You can if you want to, but you can just do it in your own time. For maybe do it 3 or 4 times. Okay? Just so let's just do this together. Můžete to takhle dělat. Nemusíte hýbat těmi rukami takhle, ale můžete to třeba dělat 3x, 4x. I'm going to count in 7 and count out 9. And then just notice how you feel. Všimněte si, jak se cítíte.
anybody notice anything? Do you notice anything? Něco? Not a big difference. Not a big difference. Yeah. No, and I was also thinking why do you count to 7 while you breathe in and to 11 while you breathe out? So like you breathe out, it's like to make it longer, yes. So your body chills, exactly. Relaxes. Yeah, or exactly. Because when we're stressed, we tend to this is the reaction inhale. So we try to be smaller because we're being threatened. Stress makes us threatened. So we go pull. But when we let out stress, it's usually a sigh. Oh, it's this is the action, letting go. So you're trying to let go a little bit, but you're not trying too hard. So the idea is to practice it a few times and to also really concentrate on the counting. Mm-hmm. Because the counting does two things. Most of our stress is coming out of our mental story. Not the real problem that you're worrying about. It's more often it's just that the story's going round and round. So we're trying to pull ourselves, our mind, out of there and into the present moment. Mm-hmm. In the present moment, stress can feel different. You may still feel uncomfortable, but if you're curious and kind to yourself, you can see your feelings begin to change. Mm-hmm. But the story may not change. This keeps it going the same. But your body may change. So if you pay attention to exactly where do I feel this stress now? Where am I feeling it? If you're okay, if you feel strong enough at this moment to just say, okay, I'm just going to look. Where is it? Is it in my belly? Is it tight? Or is it in my hands? Or is it behind my eyes? Where am I feeling it? And just try to go softly with the breath around that area and to be curious. And maybe you will notice that it may stay or it may change. Just to be interested in what's happening. That takes you out of the story and into the reality of what you're really physically experiencing, not thinking about. Because now I'm having a problem. We speak about different stress. You speak about some kind of stress, something like happened, something like bigger, but I was more of talking about just life now is stress, yeah, which right. Many people probably noticing is like really a lot of things going on. So people, sure. Lots of people are in a constant stress, yes. Sort of. Not, yes. It's not really big, it's not very intensive, but it's still there. And it's all muddled up together. We don't know exactly if it's... Yeah, of course. So that, on one level, that's a story about that this life is stress is a story. Mm-hmm. But on another level, it's affecting me somehow, directly. Mm-hmm. And it may be my physical feelings, sensations, part of my body. It may be my emotions. Oh, sorry. Translation. Oh, I got lost. Sorry, I got completely lost. But I understand it, but I guess. Yeah, sorry. I completely forgot. I'm sorry. Maybe you can repeat a few keywords. Okay. A few sentences. Okay, let me just finish. So it could be, so it's all mixed up together. My feelings, my emotion, it's jumbled. What we're trying to do is pull it apart a little bit and see exactly where it is. So the counting in 7-11, you have to pay attention to the counting and the breathing. You are extending naturally the out-breath, but you're also really focusing on the numbers too. Uh-huh. And if 11 is too much, you can just go 7, 11. So it's 3, it's 1, 2, 1, 2, 3. So some people feel stressed about the counting. It's true, you can worry about it. So, can we just say in Czech, it's the question, is how do we deal with stress when stress is everywhere and all around us? No, ta otázka byla vlastně obecně, jak nakládat se stresem, když ten stres je všude kolem nás, všude. And we are saying that there is stress or physical pain or emotions in the body. Můžeme říct, že stres je jakoby fyzická bolest nebo nějaké emoce v našem těle. And there's a story that I tell myself about my stress. A také je takový ten příběh, který se sám vyprávím o tom mém stresu. And the story keeps the stress going at a certain level. A na určité úrovni je tento příběh vlastně ten stres neustále vyživuje dokola. Because my mind cannot tell the difference between real stress and imagined stress. Má mysl není schopná rozlišit mezi tím skutečným stresem a tím
tím příběhem, tím vymyšlením stresem. So we're very interested in the physical effect of stress. To nás zajímá, vlastně nás velmi zajímá ten fyzický účinek stresu. Where in my body do I feel it? Kde to v těle cítím? Is it changing? Mění se to? Can I bring my breathing closer to this physical place? Mohu přivést svůj dech nějak k tomuto místu? With kindness and curiosity, can I allow myself to feel it directly, physically in my body? A mohu si dovolit to přímo cítit ve svém těle se zvědavostí a s laskavostí. And then just notice, does it change or stay the same? A pak zaznamenat, je to pořád stejné, nebo se to nějak mění? As changing like the whole body or that place? That place, yeah. That place. If you stay with that place in the body, or is it which the stress is making the effect yeah, on? Yeah. Okay. Just try. If you feel okay, try being there and breathing around that place. Maybe it's too difficult to go right there, but maybe you go around the edge of it a little. Maybe like on stomach for normal people. Yeah, yeah. So like to keep attention at this place. Yeah, and then, but also then to then move on and feel bits of the body that are feeling no stress as well. And then see. Okay. Yeah. Na dnešní přednášky je všímavá výchova. Chtěl jsem se zeptat, One question to the title of this lecture. The title was Mindful Education, or Education Mindful. Chci se zeptat, jak můžu děti všímavě vychovávat jinak, než jenom příkladem, než se k ním všímavě chovat? To je první otázka. So, my first question is, is there a way how to raise or educate children other than to be mindful to them or to be mindful in dealing with them or mindful in general? So is the question, instead of just teaching mindfulness classes, to have a more general effect on children through mindfulness, maybe? Já jsem si představoval všímavá výchova, že se třeba dozvím nějaký typy na doma, jak být dětmi všímavým, jak vychovávat všímavě. His idea was that he would learn here some, you know, some ways, or maybe tricks, how to deal with children at home, actually, parental education. Yeah, that wasn't my idea of this. Okay. But I would say that there is a lot of information on that these days. Takže to nebylo úplně účelem této přednášky, ale nicméně o tomto dnes mnoho informací. One of the most strongest things I think you can do. Tou nejsilnější, nejzásadnější věcí, kterou můžete udělat. If you're practicing meditation and you have some mindful awareness of yourself. Pokud praktikujete meditaci a máte nějakou všímavé uvědomění sebe sama. Or even if you don't. I když nemáte. The best gift you can ever give your child. Tím nejlepším darem, které můžete svému dítěti, dát. Is your own presence. Je vaše vlastní přítomnost. So that not instead of trying to change something that's difficult in a relationship or the child. Takže spíš místo toho měnit něco, co je třeba těžké na tom vztahu s dítětem. Sometimes, from my experience, it feels like. So sometimes in my experience. Někdy v mé vlastní zkušenosti. By just being with a child. Tím, že prostě s tím dítětem jsem. And really being there for them. A tím, že tam opravdu pro ně jsem, something begins to change. Něco se začíná měnit. And it's an interesting experiment to make, to sit alongside somebody instead of trying to deal with the problem so directly.
Takže vlastně je to zajímavá zkušenost. Místo toho, abychom se tím problémem nějak zabývali přímo. Just center yourself. Zaměřte se na sebe. Nebo, and also noticing your own inner reactions to things. A zaměřte se na své vlastní vnitřní reakce na ty věci. So I have had 3 teenage children. Já mám 3 děti věku teenagerů. And I've learned almost too late. A naučil jsem se možná až moc pozdě. That there are many ways of dealing with and confronting a problem we may have. Že existuje mnoho způsobů, jak vlastně s těmi problémy, které nás konfrontují, nakládat. And sometimes we're pushed into confronting issues. Někdy jsme jako nuceni vlastně do té konfrontace that can actually be dealt with in a different way. S těmi problémy, které vlastně lze vyřešit jiným způsobem. So first to check whether you put more pressure on yourself than is necessary. Takže napřed se podívejte, jestli náhodou nevyvíjíte na sebe větší tlak, než je nutné. Yeah. And then just keep coming, I mean if you use a breathing technique, just keep coming back to your physical presence. A například, když používáte nějakou dýchací techniku, vracejte se ke své fyzické přítomnosti. And your sensitivity to your own reaction, your body is like a barometer. A takže citlivost na vaše vlastní reakce, to tělo je jako barometr. Opening your sensitivity to your child's state or emotional state or physical. A pak můžete rozšířit tuto citlivost vlastně na ten stav toho dítěte. And in that space sometimes the problems seem different. A v tomto prostoru se pak ten problém může zdát jiným, nebo může vypadat jinak. Sorry, it's not a very practical answer. Ale omlouvám se, není to úplně praktická odpověď. Já myslím, že je velice dobrá. Ještě se teda zeptám, jsem to dobře pochopil, tak ta přítomnost může být aktivní i pasivní. Někdy si všímám, že když jsem s tím dítětem, třeba jsou 2 děti, oni něco jako mezi sebou si dělají a já tam jsem, aniž bych do toho vstupoval a oni to oceňují. Jestli to bylo myšlení jako pasivní přítomnost, že si taky počítám. And is anybody who's interested check been working on ideas for mindful parenting? I would be very interested to work with people. To je všemavé rodičovství, tak je to, jako mě to taky velmi zajímá. I have many mistakes to learn from. Já jsem hodně chyb, z kterých jsem se poučil. Takže já teď tu druhou otázku. To všemavé rodičovství, kde se můžu o to dál zajímat, případně, já nevím, pro děti nebo pro mě, i když teda nejsem v té škole. Jo. Kde se můžu No, kde se můžu přihlásit, nebo a Okay, I will give, I can send some books in English. That's, I can give you some references in English. I don't know anything in English. Odkazy mohu dát ale v angličtině. Já jsem rozuměl, že knihy pro mě by byly spíš lepší kurzy než knihy. Yeah. I think it's a good thing to think about, yeah, for the future. Takže ta výuka, kterou tady popisoval s těma dětma, to je jenom pro tu školu, to není pro veřejnost. Yeah.
Už na to nechce navázat, jak se, jestli to dobře rozumím, líší se nějak v té škole výuka učitelů a rodičů, anebo je to v podstatě to samé? Question is whether at school the teaching of parents and teachers is about the same or is it somehow different? I will translate it to you, that she was asking if the teaching of mindfulness was different for teachers and is it different for kids, and that connected to this question I would like was different for teachers and parents and for children I was also curious because like I know me and Honza like were meditating for like over 10 years probably and a teacher of meditation on a person can make a huge difference on how this person is provided by the meditation. Sure. Yeah. So for the children we teach, our course does not go very deep. It's not really meditation. It's not a particular course in meditation training. S těmi dětmi nejdeme nějak hluboko a není to vlastně žádná jakoby výuka meditace pro ty děti. It's a bit superficial. Je to hodně povrchní. And just to give some interest. Trochu povrchní. So that you know that something is possible. Je to spíš jako přivést jejich pozornost k tomu, aby zjistili, že co je možné. If you have a problem, it's like a toolkit. Je to jako nějaká sada nástrojů, pokud máte. And some children really use it. A některé děti to opravdu používají. And some children say, I'm not interested. Některé se říkají, že to vůbec nezajímá. But for teachers, it's quite different. A pro ty učitelé to je úplně jiná. We follow the same kind of course. Máme vlastně stejný kurz. But the whole idea of needing to take care of myself. Ale to celá ta myšlenka té potřeby se postarat sám o sebe. Before I can take care of my students or my own children. Předtím, než se mohu postarat o své žáky nebo své děti. Is the most important thing we're trying to explore together. Je vlastně ta nejdůležitější věc, kterou se snažíme spolu prozkoumat. So, yeah, the course is the same, but different. Takže ten yeah, but the question was the difference in teaching parents and teachers. Oh, sorry, I'm losing. Okay. So for parents, we do it very similar. No, same course. It's very, very much the same thing. Je to hodně podobný. Velmi stejný. There's pedagogy for the teachers, but it's very similar. Takže pro ty učitelé tam nějaká pedagogika, ale jinak je to hodně podobné. Jara and Hans are taking the course, so that you can ask them a little bit what it's like also. Jo, my dva tady s Honzou vlastně děláme teď ten kurz pro rodiče, takže se tak můžete zeptat. So, I would be very interested in concentration, soustředění, because I noticed that I work as a teacher and there today the students there, if they have to talk to read long texts or longer texts, it's really hard for them. Yeah. Moje zkušenost jako učitel je, že vlastně pro dnešní děti je to hodně náročné číst i trochu delší texty. And I think the classical approach in meditation is to go to build up meditation which emerges into the object. Mm-hmm. A moje zkušenost, nebo tak jako běžný přístup v meditaci je se vlastně jakoby vnožovat do objektu, jo, vlastně jako udržet dlouhodobě pozornost na objekt. And I really see the ability in children today, I don't know whether it's through the internet and hypertext or whatever, mm-hmm. that they are really quick in switching. Mně přijde, že vlastně jako děti v dnešní době mají hodně jako rozvinutou schopnost vlastně přepínat, já nevím, jestli to je přes internet, hypertexty, ty odkazy, linky a tak dále. They're much quicker in answering questions to a text, much quicker than I am. Yeah. A vlastně o moc rychleji jde třeba odpovídat si najít nějaký pasáže v textu, než to třeba jde mně. Do you work with this, like, skill of the children? We see that, yeah.
So we see this problem. We do for sure see the same problem as you see, that everything is faster. Vidíme to stejné problém jako vy, ale to rychlejší. The way computers are set up. And the internet. Postavené počítače a internet. It really helps your mind wander even more. Tento způsob vlastně umožňuje mysli vlastně to vlastně ještě více. It pulls you in. Vlastně vtahuje vás to. It's compulsive. To kompulzivní. And not just for children, for us too. Nejenom pro děti, pro nás také. So, we don't have any evidence yet. Nemáme ještě žádné důkazy. But we are interested in learning to come back to yourself when so many things are taking you out of yourself. A zajímá se o to vlastně naučit se vrátit se sami k sobě v té situaci, kdy nás tolik věcí vlastně vtahuje směrem od nás pryč. And some children who have an attention deficit problem. Některé děti mají ten problém s deficitem pozornosti. I've chosen to do my course sometimes. A vybrali si ten, když si vyberou ten kurz, který dělám. And usually they are the ones who find it the hardest, most difficult. Tyto děti jsou z těch, které to teda považují za většinou nejtěžší. But they're also the ones who see the benefit more quickly. Ale také nejrychleji vidí ten prospěch toho kurzu. It helps if you know you've got a problem to see it. But I think it's a big issue in for young people and for today. A big. Možná vám to vidět vlastně, že máte ten problém, ale je to vlastně velmi rozšířený problém mezi mládeží a dětmi. But at the same time, their attention is being trained very well to do other things very quickly. So it's not they're not losing attention; they're using it in other ways. Není to vlastně ztráta pozornosti, oni to pozornost používají jinak. Oni vlastně jako by jsou schopné ty děti dělat teda rychle spoustu jiných věcí. And at the moment we're in the middle of something. Takže když se zabýváme nějakou činností. So we don't know where it's going to go. In our days, I would say quite in fashion are this Chittanupassana, which is some kind of open awareness, which I think traditionally it's a more advanced stage of meditation, but I think it's really quite popular right now, this kind of meditation. We think there's is it Vipassana? It's a part of Vipassana. Yeah. It's focused on the mind, like on the it's much more flexible. Takže vlastně jako moje otázka je do jaké míry jestli vlastně jako Kevin vidí nějakou spojitost, že v dnešní době se víceméně objevila ta Chittanupassana vlastně jako meditace na mysl, která je hodně jako otevřená, v původně vlastně jako hodně pokročilá meditace, ale dost se to teďka rozšiřuje i jako běžnější způsob, je to populárnější, je to víc v módě, jestli to třeba souvisí s naším nastavením mysli. Well, Vipassana, I don't know the type of meditation that you're describing exactly. No, it's part of Vipassana, but it's like... No, it's not Vipassana, I understand it's, you. It's Vipassana. It is Vipassana. It's part of Vipassana. Part of Vipassana. It's actually one part of Satipatthana. Yes. Okay. It's observation of mind state. A special attitude for wanting aversion. We do that. And our course really comes more directly from Vipassana meditation than anything else. And lesson 4, which I'm doing tomorrow, which we will do tomorrow, is we use tasting things we really like and tasting things we don't like, and how the body and the mind react to being pulled and pushing away. You know, that's very much part of what we do. How we try to push away difficult things and pull towards nice things. And how that gets us into trouble sometimes.
Takže to vlastně používáme i to v našem kurzu. Je to, jak vlastně pracuje ve vzájemnosti mysl a tělo, třeba při tom, když děláme věci, které jsou nám příjemné, nebo i věci, které jsou nám nepříjemné. Pozorujeme to a vlastně pracujeme s tím. Because something that one person may like, the other don't like. Oh yeah, for this we use the traditional thing is raisin. Yeah, raisin. Se tam používá, takže tomu se používá tradičně rozinka. But we use chocolate English Maltesers. Tak nějakou. Most children like this. Anglickou čokoládu. And then we use chili, red hot chili. A chili. Or onion. Some children love chili. It's a problem. Yeah, it's a problem. But we have some very hot ones. You're gonna. Máme hodně pálivé chili. Okay. What are the youngest ages you start teaching these techniques? Yeah, good question. Jaké jsou nejmladší děti, které vlastně začínáte učit? The course that I'm teaching is really, you can go, it's designed for especially like 14, 15, 16 years. Ten kurz, který učím já, je navržený pro děti 14 až 16. I teach it from 11 to 18. Já to učím teda děti pro 11 až 16 let. You could maybe try 10. Můžete zkusit 10leté možná. But not below. Ale ne asi. But there are many other programs being developed for children from much younger. Ale existuje mnoho jiných programů, které jsou postaveny pro děti mnohem mladší. So there are two things here. One is the actual direct teaching of the mindfulness skills. Jsou tady dvě věci. Jedna je vlastně to vlastní učení dovednosti všímavosti. And the other thing is just to begin to bring some moments of quiet into a busy school day. A druhá věc je to vlastně skutečně se bude přivést nebo připravit nějaké tiché momenty, chvíle v tom naplněném dní školní. And young children can really enjoy that. Sorry? Yeah. Yeah, and young children can really enjoy the quiet for a short time. And teachers can really enjoy the quiet too. And you could just take a moment to breathe. So it isn't perfect in my school, but we would like to have this idea of punctuation of the day with periods of some quiet, a voluntary quiet. Takže líbí se to jak dětem, tak učitelům a vlastně by bylo velmi dobré, kdyby vlastně ten den byl protkaný nějakými krátkými chvílemi toho klidu, toho ticha. I'm conscious that you've sat for a very long time. I'm aware they've sat for a very long time. Já už jste tady seděli docela dlouho. And I'm sure you need to move. I'm sorry I didn't have the pretty pictures. Omlouvám se za to, že nevyšly ty obrázky krásné. But I hope you got a little feel for what we do. Ale doufám, že jste získali aspoň nějakou představu malou o tom, co děláme. Because the experience is more important than the idea, actually. Protože ta zkušenost je mnohem důležitější než ta myšlenka. But I really thank you for your attention. Thank you. Děkuji vám moc za pozornost. Děkuji.